mám to natočený, ale co se to tady hledá, kam oni totálně postříkali ty jaseči. Ale už to ustává. Ale Milda normálně stoupl takhle do cesty, že kuky jo. A ty měl to dělat, že se dostáhle. Vy se málem ustoupili tady, já už se to nerozumím. Já si do prohlídky. Já už ne!